Náš tým Cesta za snem se o Vánocích zapojil do krásného projektu Ježíškova vnoučata. Mezi stovkami seniorů nás zaujalo přání Oldy z malého pečovatelského domu v Jiříkově na severu Čech. Olda, který po těžké nemoci přišel o obě nohy, si přál letět letadlem. Byla to výzva, ale právě proto jsme se rozhodli, že tento úkol je přesně pro nás. Protože létat se dá jen za správného počasí, vzali jsme už o Vánocích Oldu ochutnat létání do simulátoru volného pádu. Konečně nastal den, kdy nám přálo počasí. A nastal velký Oldův den. Ahoj, tady David z Cesty za snem. Já vás zdravím u pokračování naší série Plnění snů. Byl vybrán pan Olda, který je tady dneska s náma, který se dneska prolítne v tomhletom krásném letadle. Který je uspůsobený pro právě pilotování, ale i přepravu takhle handicapovaných lidí, jako jsme my. Když nám vyjde počasí, tak se zaletí podívat aspoň do českého ráje. Do projektu jsme zapojili naše kamarády z AVS Bohemika, létající vozíčkáře. Na to. A Olda se poprvé v životě otrhává od země, aby ochutnal ten úžasný pocit znášet se v mracích. Pro Oldu je to opravdu velký životní milník. Žije sám v pečovatelském domě na malé vesničce. Osud ho připravil o rodinu. Zůstal sám, nemoc ho připravila o obě nohy. Teď ve stáří na invalidním vozíku už ani nedoufal, že by se ještě mohl splnit jeho velký sen – létat. Ale sny jsou od toho, aby se plnili, i když se to zdá nemožné. A to bylo to, proč nás Oldův příběh zaujal. Nechtěli jsme darovat věc, ale zážitek, splněný sen, něco, co se nedá koupit. Bylo to fajn? Jo. Užil jste si to? Jo. Tak to jsme moc rádi. Když jsme večer odvezli Oldu zpátky na sever Čech do Jiříkova, bylo vidět, že mu pomalu dochází, že to dokázal. Překonal obavy, podnikl dlouhou cestu a našel nové kamarády, ale hlavně dostal se za hranice svých snů. Jsme moc rádi, že nám to tady prostě vyšlo celý i s počasím, i s klukama, všichni byli maximálně ochotní. No a těšíme se s váma zase u dalšího příběhu. Mějte se krásně, ahoj.